Připrav se, můžeš. Můžem. Chtěl bych vám jenom všechno říct, že to, co tady podniká Tomáš ohledně webových stránek, je naprosto nepřípustné a zrušilo to naše prosím o umístění tohoto prohlášení na webu. Chtěl bych jenom říct, že Tomáš dostane v obálce zlomenou a následně k tomu přijdou koňská hlava v posteli a tak dále. Krásky.